stanovení pořadu 116. schůze, všechny odhlásím, požádám vás, opět se přihlašte svými registračními kartami. Návrh pořadu 116. schůze je uveden na pozvánce. Prosím, opět se všichni přihlašte svými registračními kartami a já připomínám, že podle paragrafu 54 odstavce 7 zákona o jednacím řádu rozhodne sněmovna pouze o pořadu uvedeném v žádosti. Nelze navrhnout žádnou změnu ani doplnění pořadu, rovněž tak nelze rozšiřovat schválený pořad. Já jsem již vás všechny odhlásila, opětovné odhlášení, dobře. Ještě jednou, na žádost se tady vždy odhlašuje. Ještě jednou jsem všechny odhlásila, prosím, přihlašte se svými registračními kartami. A přivolám ještě kolegyně, kolegy z předsálí, protože budeme hlasovat o celém návrhu pořadu 116. schůze Poslanecké sněmovny, tak, jak byl písemně předložen. Samozřejmě podle paragrafu 70 jednacího řádu, ano, je to tak, paragraf 70, odstavec 1 se sněmovna je způsobilá usnášet, když je přítomna alespoň 1/3 poslanců, což je splněno, kvórum je dosaženo a já tedy zahajuji hlasování o pořadu 116. schůze Poslanecké sněmovny, jak byl písemně předložen, kdo je pro. Kdo je proti? A v hlasování druhém bylo přihlášeno 151 hlasujících. Pro 78, proti 10. A konstatuji tedy, že pořad schůze byl schválen. Ještě posečkám, zda budou žádosti o kontrolu hlasování. Prosím o klid v sále, je to nečekaná situace, ale poprosím. Není žádost o kontrolu hlasování. A my tedy přistoupíme k jedinému bodu pořadu, kterým je opakovaný návrh hnutí ANO na zmrazení platů politiků. A já požádám, aby se slova ujal za navrhovatele tohoto bodu pan poslanec Milan Feranec. No, vážené dámy a pánové, tak nás v SPD to potěšilo, že poslanecká sněmovna většinově schválila tu diskuzi nad zamrazením platů politiků. Samozřejmě víme, že to bylo způsobeno tím, že vládní čtyřkoalice nechodí do práce, že už asi jste šli někam chlastat, anebo jste se šli někam bavit večer, tak prostě... Pane předsedo, i vás chci požádat o používání výrazů, které jsou slušné, prosím. Jako paní místopředsedkyně, vy jste jenom řízená opozice. Jako, já když jsem přemýšlel nad váma, vaším prostřednictvím, proč vy vlastně jste, vy si hrajete na opozici a zůstala jste s 50-tisícovým příplatkem a s autem řidičem jste zůstala na místopředsedkyni sněmovny. A ono je to, jako to, že hrajete užiteční idioty jako piráti, tak mi to připadá hodně zoufalý, protože já když jsem si potom poslechl reakci STANu, který vlastně hnutí STAN vás tam nechává na té pozici, velice chytře, musím říct, protože teďka má celá vládní koalice, vás má pod palcem jako piráty, protože si ceknete a budete příliš útočit na vládní koalici, tak vás prostě odvolají. Jo, takže vy jste prostě jenom řízená opozice, je to taková komedie, taková trapná hra na opozici. A kdybyste byla co proto, tak z toho místa místopředsedkyně sněmovny prostě sama rezignujete. Jo. Tak teďka si tady prosím na něco nehrajte,
Jo, protože vy na tom místě se 4 poslancema vůbec nemáte, jinak byste na to neměli nárok. Takže vy jste prostě upřednostnila to, abyste měla 50 000 měsíčně navíc, jo, abyste měla to auto s tím řidičem, jo, abyste měla sekretariát, abyste tam měla tu náhradu na tu reprezentaci, která mimochodem je 5 místa měsíčně, to ještě navíc. Jo, to ještě navíc, o tom asi úplně ne všichni ví. Takže vám to přináší dost velké výhody a prostě vy nejste skutečná opozice. Jo? Vy nejste svobodná opozice. Jo? Vy jste taková, vy jste vlastně jenom Bčko tady 4koalice, který vás drží pod krkem. A chápu tu 4koalici, protože vy jim vlastně pořád jistíte tu 108. Jo, protože, takže oni vás tam nechávají. Já když jsem se ptal, jestli někdo se sbírá ty podpisy na vaše odvolání aktivně, nikomu se do toho nechce z vládní koalice, jo, takže to je takováhle hra, takže to je jenom k vám krátce řečeno, ale zpátky k platům. Samozřejmě, teďka tady o ty 2 hlasy nám ten program schůze prošel a samozřejmě, zaprvé bych se chtěl vrátit k té myšlence, kde jsou tedy poslanci vládní 5koalice, protože nebuďme naivní, samozřejmě tady má opozice teďka v tuto chvíli většinu, ale vaše Fialova vládní 5koalice prosazuje zvyšování platů politiků. Já zrovna teď jsem dal na internet před chvílí, já jsem byl v pondělí v televizi Prima a právě na diskuzi o platech politiků a proti mě byla místopředsedkyně hnutí STAN, paní poslankyně Michaela Šebelová. A teď jsem to před chvílí navěsil, co ona tam přímo co tam řekla. Je to, prosím vás, pouhých 8 vteřin. Jo? Je to pouhých 8 vteřin a je to skutečně velice poučných 8 vteřin, co si vláda myslí o platech politiků. Na druhou stranu uvědomte si, že jenom tak jako vykřikovat, že zmrazíme platy politiků na 5 let je populistické, nevyplatí se nám to. Nevyplatí se nám to. Takže vám, vládním politikům, se nevyplatí zamražení platů politiků a je to populistické. Takže tohle je potřeba si opakovat, to, co jsem tady pustil. Je to úplně skandální vyjádření. To je pozice vládního hnutí STAN. Vám se to nevyplatí zamrazit platy politiků. Takže já bych se ještě chtěl jenom krátce vrátit k tomu, že my tady za chvíli navrhneme usnesení jménem hnutí SPD. To usnesení za nás načte poslanec Koten. To usnesení bude znít, že poslanecká sněmovna ukládá vládě České republiky, neboli Fialově vládě, aby zamrazila platy politiků do 31.12.2029, to znamená do konce příštího volebního období. Je to ten můj pozměňovací návrh, který je již vložený v systému pod tím vládním návrhem na zvýšení platů po politiku. Takže o tom se tady bude hlasovat. Já určitě vím, že už drnčí telefony, protože vládní koalice schání ty 2 poslance, který tady asi jsou někde v hospodě, ty vládní poslanci, nebo ne, už na nějakém mejdanu, místo aby tady seděli v práci. Proto tady vládní koalice, přestože má většinu, tak nám to prošlo, ta schůze. No a já už tomu nemám v podstatě co dodat, protože to, co tady probíhá za neuvěřitelně arrogantní ostudnou šarádu, kdy vy za každou cenu si chcete zvýšit platy politiků, zamrazení, říkáte, že je to populismus a že vám to nic nepřináší. Já myslím, že je potřeba ukončit co nejdříve tuhletu Fialovou vládu, abyste se už nikdy zpátky nevrátili. Tak, děkuji. Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, čas vyměřený na přestávku porady klubu KDU-ČSL vypršel a budeme pokračovat podrobnou rozpravou, ale než tak učiním, tak se s přednostním právem hlásí pan předseda Cogan. Prosím. Vážený pane předsedající, vážené kolegyně, kolegové, já si dovoluji vzít pauzu 10 minut na jednání klubu STAN. Jako další pan předseda Benda a potom hlásila jste se, prosím, tak nejprve pan předseda Benda, prosím. Já navážu na svého ctěného pana kolegu Cogana, vezmu si také 10 minut, pokládám to, co se tady odehrává za tak bezprizorní dávku zbytečného populismu, bez návrhu zákona, se tady odehrává takovéhle hry, že je to nedůstojné této sněmovny. Končíme. Já vám, paní předsedkyně, udělím slovo, jenom řeknu to, co se teď stalo. Klub STAN si vzal 10 minut, klub ODS si vzal také 10 minut, tím se dostáváme přes
21. hodinu. A vzhledem k tomu, že nebyl prodloužen jednací den v 9, přeruším jednání, ale nejprve vám udělím slovo. Prosím. Děkuji za slovo, pane místopředsedo. No já přesně vím, co se stalo. Je vám hanba. Je vám hanba. A bojíte se hlasovat pro tato usnesení. Bojíte se v přímém přenosu ukázat, jak byste, že jak to vlastně myslíte. Ale vy neutečete tady této problematice. Vaše vláda schválila zákon, kde si navrhuje zvýšit platy politiků skoro o 7%. Ten zákon sem putuje, já jsem hrozně zvědavá, jak to chcete udělat, když od 1. ledna nemáte stanovenou platovou základnu, nepočítejte s žádnou naší podporou a té uličce hanby vy se nevyhnete. Tak já teďkom, kolegové, kolegyně, já eviduji vaše žádosti s přednostním právem, ale po poradě s legislativním odborem, byť předpokládám, že asi mě budete kritizovat, ale takový je výklad jednacího řádu, byly vzaty přestávky a nyní je možné vystoupit pouze s žádostí o další přestávky, nikoli s přednostníma právama. Z toho důvodu já se omlouvám, pane předsedo, jistě bude prostor, až sem přijde ten vládní návrh zákona, možné o něm. Kolegyně, kolegové, já vás poprosím, aby vaše vyjádření, protože pak se hlásí kolega Michálek, byly krátké, já pak přeruším na poradu klubu. Prosím. Cože? Já jsem řekl, abyste krátce promluvili, potom budou přestávky. Prosím. Tak já vám děkuju za to, že jste to teda zvážili, jo? Protože kvůli vaší nevědomosti, pane místopředsedo, tady někdo dostal prostor a někdo ne. A my přeci nebudeme tady teďka být bití za to, že vy neznáte jednací řád sněmovny a že se musíte poradit a poradil jste se pozdě. To je směšný přeci úplně. To bych potom musel dát námitku proti postupu předsedajícího, ale to teďka už ani nebudu dělat. To znamená, já jsem chtěl říct, k čemu tady došlo. Vy jste zjistili, že vaši poslanci jsou někde, nejsou v práci, někde jste prostě za zábavou, prostě si někde mimo. Podle jednacího řádu končí schůze v 9, takže vy tady nemáte lidi. A zjistili jste, že by prošlo usnesení opozice na zamrazení platů politiků. Proto jste si účelově vzali pauzu, abyste zabránili tomu, aby se zamrazily platy politiků až do roku 2029, jak navrhuje SPD. A mimochodem to navrhuje i tady kolegové z ANO. To znamená, to je to, k čemu tady teďka došlo. Je to trapný, zoufalý. My opakovaně budeme trvat na tom, aby se nezvyšovaly platy politiků a víc tomu už nemám co dodat. A je potřeba ukončit už tuhle tu vaší nenažranou vládní koalici. Abych dodržel tedy gentlemen.